121 se hlásí do služby. Potvrzujeme 121. Očekávejte adresy. Jste Spartan? No, tak trochu. Já jen abyste mi nevystoupil, pokud jste sešívaný. Třeba mi někdy zavolejte. Můžeme probrat, jak je to s tím štěstím. New York, New York. Neotáčíš. Proč tak sikáři? Ty tu intimitu nevnímáš. Seš jenom ty a tvůj anonymní zákazník. Jsem jenom já a řidič. A ten řidič mi patří. Jste tam? 121.